Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o projednávání před ústavním soudem ohledně mimořádné valorizace. Dále změny, které nás čekají v kalendářním roce 2024. Poté exkurs do minulosti, pokud jde o přijetí či nepřijetí eura. Opět se budu věnovat kyberzločincům, ale také psovi, který si chtěl změnit svou identitu. A na konci to bude dvojí metr, pokud jde o retroaktivní opatření této vlády. Začínám projednáváním před ústavním soudem, pokud jde o ty mimořádné valorizace. E, jde o naše podání, e, které podepsali všichni poslanci klubu Hnutí Ano. A teďka, co my tam kritizujeme? Já jsem to pro vás sepsal e, ve stručnosti přehledně do pěti základních bodů. Ten první retroaktivita, moje oblíbená, které se mimochodem vrátím ještě v podrubrice dvojí metr. Tady vznikl zákonný nárok na tu mimořádnou valorizaci, který započal. On se, to je prostě nějaký automat ze zákona. A v té chvíli, v momentě, kdy v ten moment najednou začnou politici měnit ta pravidla, tak je to zásah do principu právní jistoty a legitimního očekávání. Prostě se něco rozjede automaticky a je možné to změnit, ale až od uh, budoucích kroků. To je retroaktivita. Druhá věc zneužití stavu legislativní nouze. No tak to mě přijde úplně absurdní, protože to, ten stav legislativní nouze vláda odůvodňuje, že by mohla vzniknout velká hospodářská škoda. Na tom vlastně to spočívá základní argumentace vládních představitelů. Nicméně velká hospodářská škoda vlastně vznikne naplněním zákonného nároku. To navazuje na ten první bod, Jinými slovy, mimořádná valorizace jsou, je zvýšení důchodů pro důchodce, pro seniory. A to přece z toho nemůže vzniknout eh, hospodářská škoda, když je na to zákonný nárok. Jo, to, prostě, to je úplně, to je úplně neuvěřitelný. Eh, jak tohle to může někdo označit jako velkou hospodářskou škodu. Třetí poznámka je eh, vlastně protiřečení si ministra financí Zbiňka Stanjury který jednou řekne, že 20 miliard, což je 1% rozpočtu, umí zvládnout. A jindy řekne právě, že to je velká hospodářská škoda. Tady jsem to pro vás připravil i graficky. Šéf státní kasy Zběněk Staňura kvůli chybějícím 20 miliardám novelu rozpočtu ani prohloubení oficiálního schodku neplánuje. Citace. Není to ani 1% těch výdajů. Ta částka zní obrovsky, ale v míře přímo a výdajů není tak vysoká. Řekl na konci roku 2022, aby poté v únoru 2023 řekl Staňura: Dvojtečka, legislativní nouze k důchod, důchodům je nutná, hrozí hospodářské škody. Projednání nižší mimořádné valorizace důchodů. Ve sněmovně ve stavu legislativní nouze je oprávněné, protože státu hrozí velké hospodářské škody. Takže jednou těch 20 miliard umí vyřešit. Nemusí kvůli tomu měnit zákon o státním rozpočtu, protože to je jenom 1%. Po druhé, vlastně ta a samá částka je velká hospodářská škoda. To, že zákonný nárok nemůže být velká hospodářská škoda, už jsme si řekli. Čtvrtá poznámka, já jsem to nazval lajdáctví na straně vlády. No, protože ty indicie, že bude e, vyšší. Že bude pokračovat ta, ta, ta vysoká inflace? Ty přece byly. To přece věděli všichni, predikce Ministerstva financí České národní banky a bylo jasné, že se spustí ten automatický mechanismus na mimořádnou valorizaci. Dokonce je na to upozornila i Národní rozpočtová rada. Podívejte se to jsem našel. Ze stanoviska Národní rozpočtové rady číslo 7 2022. Schválený rozpočet je také zatížen vysokou mírou nejistoty. Rizikem ve směru vyššího deficitu jsou výdaje na mimořádnou valorizaci důchodu v roce 2023, na základě očekávaného vývoje inflace lze odhadovat, že k překročení 5% hranice nárůstu spotřebních cen dojde v lednu 2023, což bude znamenat spuštění mimořádné valorizace dávek důchodového pojištění v červnu. To si vyžádá dodatečné výdaje okolo 20 miliard. Národní rozpočtová rada to takhle vlastně predikovala. Předvídala tu budoucnost vláda, zřejmě neposlouchala, v rozpočtu byla nula, nula. Tak, ten pátý, poslední důvod, no, proč oni to neudělali takhle dopředu? Věděli to ze všech stran, statistika, Česká národní banka, analytici ministerstva financí, Národní rozpočtová rada, všichni to věděli. Proč to neudělali? No, protože nespíme zapomínat, že loni v lednu byly prezidentské volby. To znamená, oni to nechtěli udělat před prezidentskými volbami, aby je neovlivnili a udělali to po nich. Pak, jakože se hrozně divili. Což je ex je tam ta retroaktivita a tak dále. Já si myslím, že v tomhle. Tom ten ústavní soud, podle mě, de jure, to má úplně jednoznačné. Jo? Tady, jak jde ta časová úsečka, tak je to jasné. To, že to ovlivnili skutečně prezidentské volby, připustila, a zase jsem si to tady vygoogloval a našel, i tehdejší neúspěšná prezidentská kandidátka Danuše Nerudová. Vláda rozhodla o důchodech pozdě kvůli volbě prezidenta. Měla strach, říká Nerudová. Tak, tady máte odkaz na tu... Bitvu před Ústavním soudem. Teďka, co bude dál? Ústavní soud tedy minulý týden ukončil to dokazování. Šlo o první ústní jednání pléna Ústavního soudu po téměř pěti letech. V dalších týdnech ten Ústavní soud už to bude řešit neveřejně. Vyhlášení nálezu bylo odročeno na neurčito. K tomu taková jedna libůstka, abyste viděli, jak přemýšlí členové. Pěti koaličních stran. Tady je Jakub Sobotka ze Stanu, který vlastně sdělil na Twitteru, z toho vlastně vychází, podle mě také. A v Německu se odchází dřív nebo později než u nás. Důchody jsou vykořišťování pracujících, sorry, jako jinými slovy, obecně někteří představitelé pěti koaličních stran, byť řadoví členové, považují důchody za vykořišťování pracujících. Tak to se pak nemůžeme divit. Tak. K tolik ústavní soud, zase se k němu vrátím, až tam bude nějaký posun. Teď drobná drobná informace kolem statistik, jak se vám je tady už předložil v prvním i druhém díle letošního roku, protože máme nejvyšší inflaci, nejmenší ekonomický růst, nejvyšší propatriálních mest, nejmenša, čtvrtá nejmenší přidaná hodnota a historicky největší nebo nejvyšší odliv dividend z ČR do zahraničí. A teď mám jednu novinku, je, zase máme rekord a to je že loni bylo nejvíc, nejvíc zrušených živností od roku 93. 277 tisíc živnostníků ukončilo svoje podnikání, což je od roku 1993 nejvíc. V roce 1993 to bylo úplně nejvyšší, to bylo jen o tisíc víc, 278 tisíc. Ale to se podle mě vůbec nedá srovnat, protože to jednak bylo po rozdělení Československa a pak v tom hrál roli tehdejší legislativní zákaz takzvaného švart systému. Jo, ale vlastně tohle je za posledních 31 let nejvyšší počet ukončených e, živností. To znamená podnikání podnikatelů drobných a podobně. Tak jenom, aby jsme věděli, co se všechno tady v této zemi odehrává. Na pozadí toho, že my tento týden budeme věnovat naší kapacitu v poslanecké sněmovně korespondenčním volbám. Tak, no, Teďka slibované změny, které nás čekají v roce 2024, přehledně dneska druhý díl, kapitola 2, která se bude týkat spoření. První stavební spoření, jak už asi víte, státní podpora stavebního spoření klesne na polovinu ze dvou na tisíc korun. Bude se to týkat i těch běžících smluv, dokonce i těch, kde jste v té vázací době těch šesti let. To, je to co já kritizuju a chci iniciovat ústavní stížnost, protože ten spotřebitel nemůže z toho systému odejít. Změní se podmínky, ale ten spotřebitel tam musí zůstat, pokud odejde. Přijde i o příspěvky za předchozí roky, takže tam je zamčen. Tři stavební spořitelny jsem si všiml, už nabízejí, ale ovšem novým novým zákazníkům, že jim tu tisíci korun budou nějakým způsobem kompenzovat. Buřinka, ČSOB, stavební spořitelná a rajivka stavební spořitelná. Otázka je, že těm novým ano, ale co budou dělat těm stávajícím klientům. To je, to je otazník. Druhá věc, která se týká spoření, změny penzíního spoření. Minimální částka, od které budou od které budou vlastně, od které ti lidé dostanou státní příspěvek pro to spoření, tak stoupne z 300 korun na 500. Dříve to bylo 300 korun a ten příspěvek státní byl 90 korun, dneska je to 500 a ten státní příspěvek začíná stovkou, takže to je 20%. Maximální částka, kdy dostanou ten příspěvek 340 korun, je tudíž 1700 1700 korun. Zmá tuhle tu část já nekritizuju, to je v pořádku. Cílem je více motivovat lidi, aby si víc, pokud mají peníze tedy, aby si víc odkládali, odkládali stranou na stará kolena. Tak, poslední téma, zavedení eura, to se teďka, to se teďka rozjelo. A samozřejmě klasicky součástí toho je opět místo toho, aby jsme se bavili o tom obsahu, to politické rozhodnutí, ekonomické rozhodnutí, výhody, nevýhody, hrozby, příležitosti a podobně, tak místo toho se opět tady někteří pouští do ano s tím, že mělo dříve jiný názor. Jo, bohužel se do toho pouští i novináři, kteří ale zároveň přehlížejí to, že tato vláda mění své stanoviska v rámci jednoho volebního období říká, nebudeme zvyšovat daně, pak je zvýší během několika měsíců. Říká, nebudeme zastropovávat ceny energií, je to populistické, pak je zastropují během několika týdnů. Ale tady se bude hnutí ano vyčítat, že před deseti lety někdy měli nějaký jiný názor na zavedení eura. Tak, tak proto já jsem šel do programu Hnutí Ano, do poslanecké sněmovny. Našel jsem si tam v příslušných kapitolách, co jsme říkali o Euro. Jo, takže teďka neberu jednotlivé politiky, ale beru to, co máme oficiálně ve volebním programu. Takže volební program v roce 2017, kapitola hospodaření státu, daně, finance, rozpočtová politika. Vidíte, poslední, poslední tečka. Euro nebudeme za stávajících podmínek a situace v eurozóně přijímat. Volební program 2021. Naší zemi nedáme kapitola, nevyměníme českou korunu za euro tak jako to chtějí TOP 09 a Piráti. Nikdy nepřipustíme, abychom ztratili samostatnost v měnové a hospodářské politice, abychom ručili za dluhy států eurozóny. Minule jsem vám tady říkal, že ty dluhy států eurozóny jsou v průměru 90,3%. To má dvakrát víc než u nás. Tak a teď, když už teda si někdo dal tu práci a srovnává to, co říkal Andrej Babiš v roce 2009, to ještě neexistovalo hnutí, ano, ale on jako podnikatel v roce 2009, ta zoufalost už je tak daleko, že se bude vyčítat politikovi, co říkal ještě, když nebyl politik před 15 lety. Tak já jsem si našel, co říkala politička a i dříve politička, jo, nikoli v například Miroslava Němcová. Tady to máte. A není to 29, ale je to 20. Ta říkala, Němcová nechce euro, nebude platit řekům. Zatímco Miroslava Němcová teď, z ledna 2024, E, jsem pro euro. To znamená, tam je obrat o 180 stupňů, byť opačným směrem. Tam byla, ale byla v obou dvou byla v roli v politika. Je zajímavé, že tenhle ten obrat ti samí novináři neřeší. Jo? Protože to je opačným směrem. Tak, abych já šel z kůží na trh, tak vám tady ukážu, jak jsem já konzistentní k tomuto tématu. E, já mám na euro od jakživa stejný názor ve veřejném prostoru jsem našel, že jsem napsal článek k tomu komentář v roce 2017, to je to první, co vidíte, proč si máme zachovat korunu. Druhý je moje vyjádření v nějaké anketě, pokud jde o přijetí nebo nepřijetí eura, to je, z roku, to je ze 7. října 2021, no a to poslední je zase anketní otázka, která vyšla 3. nebo 4. ledna letošního roku. Vidíte, že ten můj názor je v tom nemění. A my jdeme na kyberšmejdy. Jak jsem slíbil, leden budu věnovat právě kyberzločincům, protože na konci ledna, a to znovu připomínám, 31. ledna budu v poslanecké sněmovně od 13. hodin pořádat konferenci na toto téma. Takže znovu. Vás vyzývám, natočil jsem dokonce k tomu video, které tady najdete na mém YouTube kanále, kde vás vyzývám k tomu, abyste mi na můj poslanecký mail na herpzavenáčposl.cz s heslem kyberzločin nebo kyberzločinci posílali vaše příběhy, protože já budu pořádat konferenci na toto téma i za přítomnosti odborníků, lidí z bankovního prostředí, ale i policistů, kteří to šetří. Myslím si, že ta osvěta je v tomhle tom velmi důležitá. Protože podívejte se, na co jsem zase narazil, tenhle ten případ a tenhle ten podvodník byl ob, obzvláště tedy vykutálený a drzí, že dokonce nejenom, že stáhl peníze od své oběti, ale dokonce ji opravdu proaktivně poslal i na policejní stanici, neuvěřitelné. Takže jak to tentokrát probíhalo? Zase tady máte odkaz na ten článek na novinkách. Zavolal falešný bankéř, který řekl, že je tam nějaká neoprávněná platba a že ji zavolá někdo jiný z banky té klientce, kdo se tomu bude, kdo se tomu věnuje. Ten opravdu někdo jiný volal. Informovali, že jí může účet zablokovat, oznámit útok na policii a že to celé bude trvat půl roku a půl roku bude mít zablokované peníze, ke kterým se nedostane. To jsou to vždycky jako ty finty. Tak jestli má šanci to vyřešit hned. Podmínkou bylo, že nesmí ukončit hovor, protože se to údajně nahrává, pak se to předává policii. No, pak ten muž jí přesvědčil, aby zajela do banky, vybrala větší obnos peněz v hotovosti, což ona udělala nějakých 450 tisíc s tím, že to musí vyřešit, vyřešit úpravdu hned. Takže to, to se stalo teďka v Olomouci. Poté ten podvodník, který s ním byl neustále v, v telefonickém spojení, navedl, aby hotovost vložila na bankovní účet v jiné bance. Asi kilometr vzdálen od té pobočky. Poté co žena peníze uložila na určený účet, banku opustil jí, volající sdělil, že se má přesunout na krajské policejní ředitelství. Takže to působilo prostě jakoby na první dobrou jako věrohodně, že vlastně jsou od začátku v tom zatažení policisté. No tak tímhle s tím způsobem opravdu ne, takže to je zase jakoby na, na, stejný způsob, ale zase trošičku jinak e, ta finta, jak mě toho člověka si vybrat své peníze, někam je dát, Jednou je to Bitcoin, má, má, je to obyčejný vkladomát. tady to dokonce vložila na, na účet, na účet v, v, jiné bance. Takže opravdu velmi obezřetně, opatrně posílejte mi vaše zkušenosti, vaše věci, kde jste se potkali s kyberšmejdy, já je tam budu číst, klumočit tyhle ty příběhy, aby jsme z toho udělali nějaký jakoby, manuál toho, co všechno hrozí a jak se tomu, jak se tomu bránit. Já se na tu, na tu konferenci těším. Druhá zpráva z této rubriky se týká hypoték a jejich vývoje. Tady máte graf, kde vidíte, jak z toho obrovského poklesu těch hypoték, který byl dán zejména tedy vysokými úrokovými sazbami, tak se to postupně po zvedá. Už to měsíčně atakuje 15 miliard korun, to, bylo, to byl listopad loňského roku. Když se podíváte na, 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 ten výhled, tak tam je krásně vidět, jak se to vlastně ten hypoteční trh jak, jak ochladl. V roce 2021, to je tady odkaz na, na ten článek, byly hypotéky za 368 miliard, v roce 2022 už za 162, méně než polovina, a loni je zatím odhad 98,5. Leden až říjen uvidíme, jak se to bude vyvíjet, jestli to přejde přes 100 miliard. Teď to vypadá, že by se to zase mohlo odrazit od toho dna a zase to stoupat nahoru. Podle mě to bude ovlivněno tak a tím, jak Česká Národní banka bude snižovat úrokové sazby a jak se budou vyvíjet i Ceny nemovitostí. Takže tolik taková statistika. Graf vidíte, odkaz na článek, který to popisuje podrobněji. Máte a my jdeme na politickou hyperkorektnost. Asi jste zaregistrovali minulý týden takový dopis, který se šířil přes sociální sítě ohledně změny identity psa, respektive vlastně neochoty. Jeho majitele platit poplatek za psa. Myslím si, že to krásně zapadá do politické hyperkorektnosti. Já vám ten dopis přečtu a vlastně jsem k tomu našel i článek, takže i kontext toho. Vážená paní starostko, děkuji za připomenutí platby poplatku za psa. Bohužel nadále již nemohu tento poplatek hradit, jelikož můj pes prochází krizí identity a necítí se být nadále psem, nýbrž kočkou. Pokud by došlo k nápravě jeho psychice, v jeho psychice opět se k platbě přihlásím. Pevně věřím, že jeden poblázněný savec nenaruší chod obce ve smyslu krácení obecního rozpočtu a že můj pes nevnese do své krize osobnosti i ostatní domácí zvířata, se, který, se kterými své problémy eh, konzultuje přes plot. Tak, děkuji za pochopení, s pozdravem a tak dále. No, docela mě to přijde vtipný, trefný, ukazující na dnešní vývoj. Já jsem si k tomu našel článek, který tady vyšel, jak vidíte, na i e dnes, kde paní starostka byla na základě toho, jak se tohle šířilo, zavalená různými reakcemi a dotazy. A ona vlastně vysvětlovala, že z jeho pohledu jde o vtip, protože ten člověk sice existuje, ale nemá v té obci trvalé bydliště, tudíž ani přihlášeného psa. Oficiálně tedy s ním nemáme nic společného, žádný poplatek po něm nevymáháme. Takže, takže vlastně je to takový jakoby for, vtípek, ale jak vidíte, že když je něco napsané takhle dobře, neurážlivě, a ukazuje to tu podstatu té dnešní e, politicky hyperkorektní doby, tak se to hezky, tak se to hezky šíří, e, je to vtipný a má to, má to smysl. Takže tolik politická hyperkorektnost a my jdeme na ten slibovaný dvojí metr, pokud jde o princip retroaktivity. No a v čem přesně je ten ukázkový dvojí metr? No v tom, že Vláda někde ten princip retroaktivity, byť nepřímé, uplatní, a někde nikoliv, někde se mu hrozně brání. Za mě retroaktivní opatření, přijímá či nepřijímá, prostě do našeho legislativního řádu, do legislativy, do zákonů vůbec nepatří. A já vám teďka řeknu ty konkrétní příklady. Takže u stavebního spoření a penzijního doplňkového spoření, u takzvaného penzíka, tam to vládě nevadilo. Takže u stavebního spoření se snížila ta podpora z tisíce, z 2000 na 1000 korun, ale i u běžících smluv, dokonce i u těch, kde existuje ta vázací doba, jak už jsem tady vysvětlil. Jinými slovy, ten člověk je tam vlastně zamčen. Nemůže udělat takzvaný exit. Prostě v momentě, kdy, kdy jedna strana změní podmínky, v tom případě stát, tak by mělo být dáno tomu spotřebiteli možnost, z toho systému odejít beztrestně. Beztrestně. E, protože se změnily ty podmínky. To samé se týká toho penzíka, kde to zase stát vzal ten státní příspěvek u e, pepenzíního penzijního doplňkového spoření, kde si spoří důchodci, kteří pobírají vedle toho důchod. To má ten, kdo pobírá důchod, už nebude dostávat státní příspěvek za to penzíko. Opět od e, u těch běžících smluv od 1. července. Letošního roku. Takže ne od nových smluv, nebo že by tady zase nechali doběhnout těch pět let, což je minimum e, u penzíka. Ne, oni to zase udělají vlastně pro existující smlouvy. Takže ten důchodce z toho nemůže odejít, protože by přišel o ty státní příspěvky e, už připočtené do posud. Kdyby to dokonce měl kratší dobu než dva roky, tak by přišel i o svoje vlastní. Peníze. Za mě to jasná retroaktivita, navíc okuřeněná tím, že je znemožněno těm spotřebitelům z toho systému odejít. Což si myslím, že je podklad pro ústavní stížnost jako Brno. Do Brna, jo? k ústavnímu soudu do Brna. Naproti tomu u Winfoltex se vládá, nebo část vlády, protože vím, že třeba Piráti to chtěli, to musím říct férově, tam se e, tomu retroaktivnímu opatření vláda bránila. U toho WinFoltexu šlo tenkrát o to, že by to platilo už pro ten rok, kdy se ten WinFoltex Vin, schvaloval. To znamená pro rok 2022. A to proto, aby se ty firmy nemohly připravit, optimalizovat a tím snížit e, ty daně téměř na nulu. Předtím jsme varovali mimochodem i my. Když ta konstrukce bude špatná, tak se nevybere skoro nic. Důkaz Vinfoltex ve vztahu k bankám. Už jsem tady o tom hovořil minule. Plán 33 miliard, jenom u bank. Jo? Vinfoltex jako celkově byl přece prapůvodně 100 miliard. Jo? Nakonec se vybralo něco kolem 67. Ale to měli rozdělený podle segmentu, podle sektoru. Tak v bankách z bank se mělo vybrat 33 miliard a vybralo se 730 milionů. To je 2,5 O tom jsem tady hovořil. No tak to je, to je takový průšvih. Že to prostě neodůvodníte jinak, než že, že buď to bylo extrémně přestřelené, anebo prostě ta optimalizace byla tak geniální, že ty banky nezaplatily nic. A tady u tohohle, tady toto retroaktivní opatření, kde by ekonomicky dávalo smysl, abych s jim taky nesouhlasil, já jsem v principu proti retroaktivnímu opatření, ale vždycky, to je ten rozdíl. To je ten rozdíl. Zatímco vláda, to ve vztahu k spotřebitelům jim to nevadí, a budou riskovat i spor před ústavním soudem ve vztahu k velkým firmám, které mají odvádět daně, které si tato vláda vymyslí, tak tam to neuplatňují. Tady, to máte i, tady máte k tomu i hezké texty. Banky na Winfoltex neodvedly ani miliardu, dokonce největší banka Česká spořitelna nezaplatila nic. Tak má pak smysl tohle to něco takového zavádět. Vtipné je, že vláda tenhle ten debakl, debakl, kde se vybere 2,5% z toho plánu, to je úplný úlet, tak se vymlouvá, že ty banky vlastně to přenesly do vyšších úrokových sazeb, které dali svým klientům. Takže si jim jako zvýšili náklady. No, není to pravda, protože loni se ty úrokové sazby, loni míněno 2023, skoro nehýbaly. A kopírují to, jakým způsobem má nastavené úrokové sazby Česká národní banka. Jo, takže, takže tohle je fakt jako výmluva za naprostou v tomhle neschopnost, neschopnost predikovat, předvídat, co ty jednotlivé kroky vlády způsobí. 2,5% je opravdu úplně mimo. Tak, a teďka jedno připomenutí, když jsme u té retroaktivity a u toho dvojího metru že v roce 2019, to není dávno, to není připomenutí rozhovoru Babiše v roce 2009, to je 2019, to je před pěti lety, tak tam ten princip retroaktivity hrozně vadil. Citace Petr Fiala. Vládou navržené změny rodičovské jsou nejen nespravedlivé, ale i právně pochybné. Právníci tomu říkají retroaktivita, ale normální lidé tomu říkají podvod. Takže tehdy princip retroaktivity Petrovi Fialovi a Ode zvadil. V této chvíli ho dává v poslanské sněmovně jak na běžícím páse. Já vás budu informovat o těch ústavních stížnostech nebo podání k ústavnímu soudu v obou dvou věcech, to no znamená jak stavebního spoření, tak toho penzíka. My jdeme na poslední rubriku. Zajímavý komentář ze sociálních sítí se bude tentokrát týkat toho zásahu policie na Filozofické fakultě, respektive reakcí na to, že můj kolega z poslaneckého klubu Jan Richter vlastně teďka poprvé po třech týdnech na jednání bezpečnostního výboru prozradil a řekl, že jedna ze zraněných je jeho dcera. No a on to řekl, jak říkám, tři týdny, k tomu neřekl ani slovo veřejně, my jsme tři týdny to vůbec neřešili aby nás někdo neplísnil, že kritizujeme práci policie před, po a tak dále. Ale tady on po třech týdnech vlastně na tom jednání toho bezpečnostního výboru to sdělil, ten úhel pohledu, jak se to odehrálo, jak to vnímala ta dcera, kde zůstala, kde ji ty policisté nechali, za jak dlouho se dostal do nemocnice, jestli je od té doby někdo kontaktoval ze strany policie nebo univerzity a tak dále, a tak dále. Všechno to tam okomentoval. A já tady teďka chci vypíchnout vlastně tu typickou reakci příznivců této vlády na tenhle ten pohled mého kolegy jako pohled otce, který to tři týdny prožíval. Tři týdny to byl schopen vlastně polknout. Teď si jenom představte, to možná spadá i do, dvojho, do dvojího metru, co by, co by se dělo v médiích, kdyby tam, kdyby se to týkalo rodiče z někoho z pětikoaliční pěti strany, tak by, to byl, tak by to byl hrdina velký, stejně tak jako to dítě a tak dále a tak dále. Tady naopak, tak jsem vám vybral jedno takové stanovisko, které ještě je slušné, ale za mě úplně mimo. Jasný střed zájmu, píše Jiří Svoboda. End of story. Může to znít necitlivě, ale absolutně není důvod věnovat těmhle jeho vyjádřením pozornost. Takže to, že je někdo politik a něco se stane jeho dceři, synovi, dítěti, příbuzným a podobně, a je politik za ano, tak prostě netřeba na to hledět, protože automaticky to znamená, že to není pohled toho táty, ale to pohled jako primárně politika. Jo. Za mě úplně skandální. Pa potom. V, na těch, v, tom, v, těch, diskusních vláknech se k tomu, kde kdo vyjadřoval, zejména tedy příznivci pěti koalice, kteří říkali, když to takhle bylo, proč ty tři týdny mlčel, proč se k tomu vyjádřil až nyní. To je přesně taková ta kritika úplně za každou cenu. Kdyby se k tomu vyjádřil hned, tak by zase se kritizovalo, že i přesto, že ještě nemá úplně všechny informace, mluví v rozrušení, v emocích, tak přesto jakoby chodí do médií. Tak on tři, mě, on tři týdny mlčel a přesto, bych, že za to byl oceněn, tak za to byl kritizován. Takže za mě tohle je komentář, nebo ty komentáře, oni tam bylo víc, někteří byly, některé byly dokonce vulgární a útočili na mého kolegu. Jana Richtera, vůbec, jako vůbec tomu nerozumím. Zase, Zkuste si to vizualizovat, představit obráceně. My jsme ve vládě, my máme ministra vnitra, stane se to e, nějakému dítěti opozičního politika, on by tři týdny mlčel, pak by něco řekl na bezpečnostním výboru a naši příznivci by se ještě do něj pustili. Jo? Tak to je úplně nepředstavitelné, co, co by se odehrálo. Takže e, za mě komentář, e, který jsem tady pro vás vybral. Tím bych se pro tentokrát rozloučil. Opět připomínám, jestli jste se setkali s kyberšmejdy, kyberzločinci, napište mi vaši zkušenost, která se bude dát použít na té konferenci 31. ledna. Do komentáře mi napište jenom heslo kyberzločinci, abych to hned poznal. A já se opět na vás budu těšit příští týden. Mějte se moc hezky.